Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Když se někteří muži cítí jako žena, tak jdou na operaci a poté se chovají a také vypadají jako ženy. Ovšem někdy se operace opravdu povede a z tohoto muže se stane krásná žena. Pojďme si ukázat ty nejhezčí. Fiona Solis. Mnoho lidí neví, že tahle žena se ve skutečnosti narodila jako muž. Byla ve své první soutěži v kráse ve věku 10 let, kdy se oblékla jako žena. Během let byla korunována jako vítězka několika soutěží v kráse. Je také učitelkou, cestovní průvodkyní a modelkou. Candice Kane. Candice Kane vystupovala v nočních klubech v New Yorku již od 90. let. Začala s přeměnou na ženu v roce 1996. Je nejvíce známá pro svou roli jako kamereta v televizním pořadu od ABC Dirty Sexy Money. Po skončení této role pokračovala v hraní opakujících se rolí. Toto je také velmi krásná žena. Jenna Talaková je jedna z nejkrásnějších žen na světě, která byla původně muž. Brzy v dětství začala mít poruchu genderové identity, která byla známá jako Walter. Když jí bylo 14 let, tak začala s přeměnou. V 19 letech měla svou operaci na změnu pohlaví a změnila své jméno na Jenna. V roce 2012 dostala velkou pozornost médií, když byla diskvalifikována ze soutěže Miss Universe Canada. Podala žalobu na ředitele soutěže a vyhrála. Dnes pokračuje se zaměřením na její hereckou a modelovou kariéru. Carmen Crera. Carmen Crera se narodila v roce 1985 jako Christopher Roman. Začala se přeměňovat v brzkém věku a objevila se v pořadu RuPaul's Drag Race a také v RuPaul's Drag Race All Stars. V průběhu třetí sezóny pořadu v roce 2012 byla prezentována jako muž. Později ABC News oznámila, že je ve skutečnosti přeoperován na ženu. Potom, co show skončila, Carmen pokračovala v objevování se v televizi a také se stala hlavním modelem. Také vystupuje v několika kampaních proti HIV a AIDS. Talita Tsamiroli. Talita Tsamiroli je jedna z těch nejhezčích přeoperovaných žen. Je také transsexuální brazilská modelka. Uvedla, že vždy věděla, že je uvnitř žena, i když se narodila v mužském těle. V 18. roce měla operaci změny pohlaví a zvětšení prsou. Dnes je nejznámější pro ukazování svých úžasných křivek ve svých svérázných fotkách na Instagramu, kde má přes 255 000 sledujících. Také měla rušný seznamovací život. Tvrdí, že měla rok trvající romantiku s bývalým fotbalistem Romáriem. Romário od té doby popřel jakýkoliv vztah s ní. Nakonec jí byl doručen soudní příkaz, omezující jí mluvení o přátelství. Také řekla, že se seznamuje s top modelem Rodrigem Westermanem. Znáte některou z těchto žen? Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Pokud jste tady poprvé, tak odběr a také video sdílejte svým přátelům. Uvidíme se opět u nového videa. Zatím ahoj.